To jsou krásné kalhotky. A ty kapsy, jaké mají. Takové bych moc potřeboval. Myško, počkej, Myško. V chaloupce bydlíš u lidí. Ty asi víš, že se dostanou takovéhle kalhotky, ale s kapsami. Kalhoty? Noč pak ty. Já takhle, piškoty, síry a dobroty. Ale kalhoty, Motýlku, pověz ty, kdy pak se dostanou takové kalhotky. Motýlku. Ještě z toho rýmu mám. Jášku, kdo pak to tu dělá Rámus? Pane Raku, nevíte, kde bych dostal kalhotky s kapsami? Přines mi, Jášku, plátno a já ti na kalhotky nastříhám. Ale Rámus mi tu nedělej. Šnečku, vystrč nůžky. Dám ti grejcer? Nic ti nedám. Kalhotky schání. Rákosník, ten umí šít. Kalhotky by jistě ušil. Rákosníku. Rákosníčku, uši mi prosím tě kalhoty s velkými kapsami. Ušiju. Proč ne? Ale plátno mi přines. Plátno. Nastříhané plátno. Rok by nastříhal, rákosníček ušil, ale kde mám vzít plátno? Kde? Krtku. Já jsem, Krtku, len. Znám tvůj sen. Pomůžeš-li teď ty mně, kalhotky své budeš mít. S kapsami? I s kapsami. Vytrhej plevel. Dusí mne, dusí. Vyžeň ty brouky, listy mi ničí. Dones mi vodu, žízním a chřadnu. Housenka, jedeš mi na to, Krtku, dozrál jsem, dozrál. Poslyšte,
poslyš radu mou. Co pak to máš? To je žabko len, zelený plátno bude z plátna kalhotky. Tak, klaky, klak. Často jsem viděla namáčetlem. Podívejme, krtek spí. Ouvej! Jedeš? Haló, počkej, strejčku. Klapi, klap. Já jsem Čáp. Klapi, klap. Promiňte mi, pane Čápe, nenalámal byste mi len? Zelenou plátno bude z plátna kalhotky. Když je to tak, pomohu rád. Děkuji vám, pane Čápe. Není zač. Klapi, klap. Ježku, Ježku. Len mi ještě radu dával, abych stonky pročesával. Dovolíš? Děkuji ti, Ježku. Pavoučkové, usoukali byste z vláké nitku? Z nití plátno bude z plátna kalhotky. Jenom na kapsičky, aby zbylo.
Děkuji vám. Za plátno vám děkuji. Pěkné, pevné plátno. Takové jsem ještě neviděl. A kapsy, chceš taky? Veliké, hodně veliké. Budou. Jášku, budou. Krásné plátno, krásné, krásné. Odkud pak je máš? Všechno tě ráko, Snížku, pomůže. Na louce vyrostl len. S žábou jsme jej namočili, na sluníčku usušili, čápí ráno, ježi pročesávat, pavoučkové usoukali, hulky mu barvu dali, mravenci kali,